Jablonec v kvalifikaci Evropské ligy podlehl Betisu Sevilla 1-2 a chtěl si tak spravit před odvetou chuť na půdě olomoucké Sigmy v 6. kole nejvyšší domácí ligy. O první zásah zápasu se snažil hostující Kopic, ale pálil jen do boční sítě. Na druhé straně zahrozili i domácí, ale jejich naděje utnul načasovaným výběhem brankář Baleš. Za jablonecké do pauzy ještě ohrožoval branku jejich kapitán Piták, ovšem přetažený centr zlámal, uklidil mimo. Ve druhé části pokračovala střelecká neúspěšnost hostujícího týmu. Nejprve šel po Pitákově pasu Vaněk na bránu, ale střílel jen těsně vedle ní. A později vzal zakončení Piták sám na sebe a obloučkem zkoušel zaskočit Zlámala, ale ten i tentokrát odolal. Neodolal až v závěru utkání. Novák poslal přihrávku na Marka Kyselu a ten dal první gol utkání, no a zároveň i poslední. Jablonec porazil Olomouc 1-0.